sobotu 20. října 2012 byl v obci Probižná, okres Čortkov, Ternopilské oblasti na Ukrajině, spáchán organizovaný zločin. Byl podnícen náboženskou nenávistí vůči pravověrné církvi, která se oddělila od herezí Huzara. Kontemplativní sestry ukrajinské pravověrné řecko-katolické církve, které mají ve vesnici svůj klášter, mají na budovu i pozemek vlastnické právo. Více než 30 lidí v čele s místním farářem UHKC Zinovým Pásičníkem vylámali bránu a nezákonně proniklo na soukromý pozemek sester. Sestry ohlásily útok agresivních lidí policii. Policie však nijak vůči útočníkům, kteří již prolomili bránu a před jejich zraky rozbili v dveře, nezasahovala. Ukradli bránu a vchodové dveře do kláštera a odnesli je do místního kostela. Začali vyhazovat sestry, které jsou vlastníky domu. Vyhazovali okny, jejich osobní věci, rozbíjeli dveře do místností, mnoho věcí zničili, obrátili dům vzhůru nohama. Policie na to vše stále nijak nereagovala. Nepomohlo ani to, že jim sestry výrazně řekly, že mají na budovu i pozemek vlastnické právo. Tyto dokumenty měly sestry v domě. Agresivní farníci však pro ně sestry do kláštera nepustili. Najednou znovu přiběhl farář Pásičník. Začal dávat pokyny, aby bránu a vchodové dveře kláštera přinesli zpět. Začali je operativně svařovat, aby se nedali otevřít. V 6 hodin večer pachatelé vyhodili věci sester ze dvora na silnici. Následně chtěli i sestry vytáhnout z jejich soukromého pozemku, ale to se jim nepodařilo. Uvnitř kláštera sestrám nezákonně překryli přívod plynu. Napjatá situace pokračuje. Farář na pokyny čortkovského biskupa podněcuje v kostele náboženskou nenávist vůči náboženské menšině ukrajinské pravověrné řecko-katolické církve. Toto podněcování náboženské nenávisti a diskriminace náboženské menšiny s cílem její likvidace je organizovaný zločin. Již před 2 lety byl vůči sestrám spáchán podobný organizovaný zločin. Yes! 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 Y
Karolina se vyzdělali námitku. Škoda, že se počali to ptáty. Kardinál Huzar a hierarchie UHKC prosazuje homosexualitu. Viz kniha Besedy s blaženějším L. Huzarem o postkonfesijním křesťanství, která ničí všechny morální, duchovní a křesťanské hodnoty církve i národa. Na rozdíl od nich pravověrní katolíci proti gender homosexualismu manifestují. Kardinál Huzar a apostatická hierarchie podporují antizákony, které zavádějí juvenilní justici, legalizaci drog i eutanázii a vedou tak Ukrajinu do autogenocidy. Juvenilní justice odebírá bez jakéhokoliv důvodu děti z dobrých rodin a dává je do takzvaných pěstounských rodin, pedofilům, homosexuálům a biznismenům, kteří s dětmi obchodují. Pravověrní katolíci organizují proti mechanismům juvenilní justice demonstrace. Patriarcha Eliáš povzbuzuje lid k nepřetržité modlitbě za záchranu Ukrajiny. Huzarova apostatická hierarchie se pomocí úplatků, manipulace veřejnými činiteli a dokonce i prostřednictvím teroru snaží umlčet hlas svědomí, kterým je pravověrná katolická menšina a kontemplativní sestry.